sousedství budoucí Kralupské radnice vzniká další významná stavba – vědecko-technický park Vysoké školy chemicko-technologické Praha. Během srpna probíhaly na objektu mlýna bourací práce. Po zbourání komínu a vrátnice přišlo na řadu silo. Bohužel při bourání sila se zřítila i část stěny mlýna. Po dohodě se dodavatelem stavby, s architekty i s řídícím orgánem operačního programu podnikání pro inovace, tak se rozhodlo, že bude jednodušší a smysluplnější to staré silo zbourat a na jeho místě postavit nové. Bohužel ta situace byla natolik špatná, že po bourání toho sila se zřítila i ta stěna, nevydrželo to prostě ty podmínky. Naštěstí ten dodavatel stavby, firma Syner, ve spolupráci s bezpečností práce a s naším stavebním dozorem, tak to bylo včas podchyceno, takže stavěniště bylo vyklizeno, když už vypadalo, že se bude řítit dolů a nikomu se nic nestalo. Ovlivní tato událost časový harmonogram či náklady na výstavbu objektu? Syner nás ujistil, že obojí by mělo být tak, jak bylo naplánováno, to znamená časový harmonogram by měl být dodržen, i náklady na stavbu by neměly být převýšeny. Bourací práce na objektu mlýna již byly ukončeny. Nyní probíhá betonování podlah uvnitř objektu a dozdívání chybějících částí. Pokračuje také příprava projektu na využití objektu vědecko-technického centra? Samozřejmě můžeme postavit krásný vědecko-technický park, ale pokud neseženeme zájemce o jeho nabízené služby, tak to by bylo špatné. Tady se připravuje atraktivní výzkumný program, do kterého jsou zapojeni mladí výzkumníci, jak chemici, tak stavaři, což považuji za velice, velice důležité. A tyto služby jsme schopni nabídnout především malým i středním podnikatelům v oblasti stavebnictví, i třeba z regionu Kralupského, Mělnického, Slánského, takže velice bychom přivítali, kdyby byly nějaké dotazy, takže se můžou zájemci obracet na nás, na vysokou školu, nebo i tady ve spolupráci s Kralupskou radnicí, se kterou velice těsně spolupracujeme. Třetí a čtvrté nadzemní podlaží budoucího vědecko-technického centra mají sloužit jako školící a prezentační středisko. Využití se plánuje ve spolupráci s Kralupskou radnicí, například pro studenty středních škol za účelem popularizace technických a přírodovědných disciplín. Uvažuje se také o univerzitě třetího věku pro seniory a dalších zajímavých aktivitách.